Dobrý den, jmenuji se Lucie Černá, jsem realitní makléřka kanceláře Remax Alpha a dnes vás zdravím přímo z Českého Brodu. Pokud hledáte pozemek na stavbu rodinného domu, tak už nehledejte, jeden pro vás mám. Pozemek se nachází na krásném klidném místě a má celkovou výměru 1341 m². V Českém Brodě najdete plnou občanskou vybavenost i přímé vlakové spojení do Prahy. Podívejte se sami!